A já se Makejta, dneska se usmíku, dneska tady mám šmoulinku a začínám opět v práci, protože mi to tam zase hodilo. Tak trochu jsem nestihla dát své děti do práce a do školy svoji manželku, nevadí. Začínáme tady, že experimentujeme, samozřejmě uděláme úkoly, budeme tady převlíkat simíky. A teďka si nejsem jistá, jestli to umím, ale očividně asi jo, jinak by mi to asi nedalo tam. A uvidíme, co dneska nás, co dneska vlastně budeme dělat, protože sama nevím. Teďka jsem to akorát zapla, už jdu jako rovnou natáčet. Samozřejmě, no nevím, necháme se překvapit. Budeme teďka v práci a pak uvidíme, co nás, co budeme dělat. Jdem teda převlékat ty simíky. Nevím, tady mám nějakou týpku. Jo, my jsme dávali, jo, teďka se převlíkne, tak dáme rovnou jí taky převlíct, dáme do plavek třeba. Ježišmar, a co to má? Vždycky vás strašně překvapí, co ty lidi mají vlastně danýho v tom, za to oblečení. A tohle vypadá hrozně, co si budem povídat. Tady jsem dala samozřejmě svoji krásku do plavek, protože je hezká, tak proč ne? Ještě posledního simíka, trošku mě zajímá, co bude mít na spaní, protože jsem dala na spaní. No jo, krása, ale rovnou bychom mu mohli dát i teda vypít nebo darovat sérum, všechno v poho. Vždycky bych si to mohla udělat i sama, ale tak když už tady jsem u toho simíka, tak bych mu to mohla dát. A dát zkažené sérum, všechno v poho. Taková ta barva je strašně divná. Dám ti to a vezmeš si to. Oh, on si to fakt vezme. Pak máme pořice o nápady s zimíkem Ayaka Suzuki. Suzuki, tak auto. Probírat klepy se spolupracovníkem. Nevím, kde je. Hugo. Ayaka Suzuki, podíl se o nápad. Dobře, dáme teda podělit se o nápady. Ještě to samozřejmě najít. Ne. Podívejte se o geniální nápady. Hu, našla jsem to celkem rychle, divný, co? A pak tady mám teda Václavka Linhart. To kam jsi šla? Václavko? Halo? Halo? Kam jsi šla? A já ji nevidím. Šla nahoru? A, tady je. Podívejte se o nápady, neprobírat klepy můžu. Dobře, tak to najdem. Probírat. Klepy o spolupracovníkách. Ha, našla jsem to. Namíchat zvětšovací sérum? A můžu ho dělat. Zvětšovací plantín a jablko. Tak jablko si můžu teoreticky jakoby dát... klonovat. Teda pokud se mi to povede. Super. A ještě si to dám ještě jednou. Super. Mám krásný dvě jabka. Ještě to chytit. A to druhý je co? Plantín. To asi ani nemáme. Použít paprsek na spolupracovníka. Dobře. Tak dáme třeba zmrazit. Cvičit 30 minut. Třeba tady taky nechápu to, že tady prostě můžete cvičit, jo, já tady ten svůj stroj nemám, vždycky jsem si ho sem dala, prostě nechápu, proč tady sem dávají vlastně cviči, prostě na cvičení věci. Si tam dáme tehle, ten krásný a dáme ho třeba, vždycky jsem ho měla tady, jo. Nevím, asi po ruce, když prostě měl bejt, tak budeme cvičit, třeba s hubnem. No, my už jdem pryč, to jsem nestihla. Sakra! Nevadím. Tak uvidíme, co nás čeká doma. Doufáme, že tam nikdo neumřel, nepozabíjeli se a tak. A, dobře, jsme tady a tenhle ten harantík má hlad. A proč nemáme třeba uvaříno? Proč nejdeš vařit? Boha. Tak jdem vařit s touhletou. Jasně, ten se tady kouká na televizi. A ten by si radši měl dělat jít úkoly. A možná i něco do školy.
Vylepšit si jednu ves na úroveň 2. No, tak to nevím, co bude. Mohli bychom sem dát teda taky cvičící. Stroj to by nebylo špatný, aby nám ještě nezestloustl, že jo? A my si sem dáme třeba tohle. Ale vůbec nevím kam. O, třeba sem. To je úplně jedno. Co si nějaček? No já vím, že máš hlad. Ale s tím teďka nic neudělám. Musíš chvilku počkat, než někdo něco uvaří. Teďka jsem zněla hrozně. Nevadím. Zaplatit účty samozřejmě musíme dát a trošku bychom mohli zase s touhletou pokročit, protože vůbec nám to s ní nejde. Nevím, asi se jí prostě nevěnu tolik, jako bych měla. Všichni nám žerou, chodí na záchod. A ty jíst nemusíš, ale mohli bys jí cvičit. Dokončili jsme úkol, s touhletou jdem trošku zase kalibrovat, zkusit se kontaktovat mimozemšťany. Máme 14 vědeckých průlomů a všechny máme, takže s ní nemusíme vlastně nic dělat. Trošku mě fakt mrzí tato svinika. Nevadí, něco nám tady roste, neroste. S kamarádce tohle ten bude teda cvičit. Tak a teďka nám jdou všichni spěkat, zase je špinavý jako prase. Už mi to tam psalo, že je agresivní. Vím o tom, ale co se dá dělat, že jo. Bude se hold prát i tak. A začíná nám krásně zima. Super. Můžeme dělat sněhuláky zase. Linka nám vyrostla do dospělí. Že jo? Myslím si, že jo. Jasný, je dospělá. Je, my jsme tady měli mimozemšťanku. Ha, nevadí. Asi jdem dělat rovnou jídlo. Jsou 3 hodiny. Pff, klasika na jídlo. Že kdo takhle brzo nevstává. Tady máme rozbitý záchod. Nahradíme. A máme tady i naši škytku, našeho ducha. Krása. Co syn ten chrápe, ale půjde na záchod, jinak všichni jasně spějí. Tak možná bychom se mohli zase s touhletou trošku aktualizovat profil. Profil? Profil. No, jde mi koupit ty psy, protože jsou zase jako prasata. Já nechápu, proč jsou takový prasata. Aspoň, že ty kočky nejsou takový prasata. Hrozný. Tahle se nám už probudil, super. Tahle zatím bude koupat psiska. Ještě tu druhou mi vykoupej. A by měl jít za chvilku, bych se najíst. A náš synáček druhý, Jezus, ten spínká krásně. Tahle do práce potřebuje dosáhnout komedie nebo neplecha. A to necháme. Nebo vlastně bychom mohli dělat na té svý manželce, že jo, neplecha. Hát o kariéře třeba. Už jsme opět v práci, vypídneme do vrátka žené sérum. Dáme ho zase tomuhle tomu. Sice mohla bych si to ještě... no, nevadí, vylepšit si mý prsek, aby uměl ovládat set. Jo, myslím. Tam dáme, až ho najdu. Super. Cože chcem? Umět ovládat sednout. Jo, tady. Super, to jsme mu dali. Prohnout si umělecké dílo. Máme tady nějaké umělecké dílo. Já vůbec o něm teď nevím. Umělecké dílo. Jo, my ho máme možná někde tady nahoře, ne? Jo, tady taky posouvna. Umělecké dílo. Já jsem asi slepá. Já vím, že jsem slepá, jo? Nepište to tam. Nebo že to je dole? No to je kravina. No, nevadí, dám si ho tam sama. Jednoduše. Přesně tohle a dáme tam třeba něco velikýho, no jasný, třeba tohle. Na to jako nemůžu kliknout. Kutit. Jdeme kutit. Třeba počítač můžem kutit. Super. Paprsek máme teda vylepšený a rozbitej. Teda myslím, že ovládnout semínka přikázat mu sednout. Můžu na jak... Doufám, že můžu jakýkoliv. Já, my ho ještě nemáme to danej.
Jako musím ještě to tam dát. Teďka jdem tyho furt jakoby vylepšovat tenhle ten paprsek, což jsem ráda, jo, aspoň toho budeme umět více vlastně s ním. Ale nějak mi to zabírá hodně času v té práci, což není dobře a potřebuju na záchod. Potřebuju na záchod. Jdeš na záchod. Proměnit židli. Dobře, jdem proměnit jakoukoliv židli můžu. Asi já tady, že? Proměnit. Jo, už nám přišla z práce, super. Škaredá židle, chápu. Uměl ovládat úklid, dobře, dáme to zase a jdeme ho zase vylepšit, úklid. Jasně, ovládat si mýkat tak, aby mohl uklízet, jasný, tak jdem třeba tohodle. A ovládnout mysl, uklidit. To myslím, že jsem ani nikdy nedávala, nebo aspoň si to nepamatuju. Matěj se vrátil ze školky. O, zase. Vlastně už mám všechno hotový. Jdu domů. Ne, dělám si zrandu, musím ještě chvíli počkat, ale už dělat nic nebudu. Teďka bych možná dala nechat vyrůst svého syna malýho. Červenobarvýho. Ten jak byl předtím černoušek. Takže uděláme dortík a necháme ho vyrůst. Aby jsme se furt s ním jakoby nezaobírali. Takže se rovnou s touhletou se najím a tato bude dělat dort. A uděláme čokoládový. Taková ta klasika, co náš syn, ten musí dělat zase do školy věci a měli bychom pak cvičit, teda pokud, jo, má všechno zelený, super. A náš syn druhej má hlad, takže se jde najíst. Aspoň to tak vypadá, jo, jo, jde dolů, super. A tahleta asi pak dá i aktualizovací profil a tahleta ho nechá vyrůst. Psi máme zase jako prase, že jo, jak jinak. Hrozný. A super, dortík máme, ta se už najedla, ale než půjdeš spát, tak necháš svého neproměnit, ale přidat narozeninové svíčky a pomoct fouknout Matějovi. Trošku mě zajímá, jak bude vypadat, až bude veliký. Psali jste mi tam, ať nechám zase Vendu, aby mi ho upravil, což trošku nechci, protože tohle je zrovna hezký kluk, nebo aspoň tak zatím vypadá. Doufám, že tak i bude nadále. Společenská kreativa, psychika, motorika. A ten bude zase kreativní. Jo, dáme kreativní. A tvořivý. Vypadá fakt hezky, takže ho nechci kazit. Dokud je hezký, já tě hezký. A ven do tam pouštět, nebudu k tomu. A už jsem mu tak trošku dělala pokojíček tady u něj. Jenom jsem dala trošku jinou postel a dala jsem mu tady i takovej tvořivý stoleček, když bude teda tvořivý. A to je vlastně vše, co jsem tady dala. A půjdeme s ním chrápat, co tenhle ten potřebuje taky na záchod. Ten teda se teďka ještě cvičí. Já potřebuju druhou úroveň. Teďka tady mám atletika. O, teďka ji budeme mít druhou úroveň, tak chvilku ještě cvič. O, super. Jdem dolů, samozřejmě se o něj postarat a půjdem spát, nebo budeme ještě chvilku procvičovat herectví. Tahle asi jde už spát, bych řekla, jo. A asi vymažu tyhle ty věci, co už jakoby nepotřebuju. Zbytečný. Tak, a už máme zase pokoj sami pro sebe. A jak tak koukám, tak tady nemám světlo. Nevadím. Ne, vadí mi to. vadí mi to. My jsme tam mohli dát nějakou... třeba tuhletu, to je fakt hezká. Taková veliká sice, ale je hezká. No a já bych to tady asi ukončila. Máme krásného syna a já jsem si neudělala fotku. Já. To si udělám pak. Se synem jsme teda vyrostli, s naší jsme trošku pokročili v práci, je to s ní nadlouho, vím, pardon, omlouvám se. A s touhletou snad se někdy dostaneme trošku dál než normálně. A to bude asi vše pro dnešek, doufám, že se vám to líbilo. Určitě mi můžete napsat nějaký tipy, co budeme hrát a tak, nebo co můžeme dělat nadále. A uvidíme se u dalšího dílu, takže se mějte krásně a ahoj!